A já bych vás chtěla co nejsrdečněji přivítat. Vážení rodiče, vážení učitelé, vážení představitelé města, pane starosto, pane místostarosto a další hosté. My jsme velice rádi, že jste se přišli podívat na velice slavnostní chvíli naší školy Oslavické, na rozloučení s našimi absolventy základního vzdělávání, 9. ročníky. Když se podíváte za mě, tak jich je opravdu hodně a musím říct, že všichni opravdu absolvovali s velkou, někdy menší ctí těch 9 ročníků. Když se na ně podívám, tak někteří i navštěvovali ředitelnu, ale my jsme si všechno už teď, že? Odpustili a budeme vzpomínat na sebe v dobrém. Některé jsem ředitelně nikdy neviděla, a přesto na ně budu určitě vzpomínat taky dobré. Takže deváťáci, toto odpoledne je jenom pro vás. A teď já trošku oficiálně ještě bych chtěla vám něco říct. Za chvilku dostanou naši deváťáci důležitý list, který ukončí jejich snažení, učení a ukončí povinnou školní docházku. Hlavně vy rodiče, určitě jak tady sedíte, tak vzpomínáte, jak jste vedli své děti poprvé do školy. Já si vždycky na to vzpomínám u svých dětí a cítím tu jejich ručičku ve své ruce a jak se trošku báli, trošku se těšili a byli plní naději, co se tam vlastně bude dít a co se tam naučí. Ještě vůbec nevěděli nic o dějinách Keltů, o bonimetrických funkcích a dalších náležitostech a brzy pochopili, že vlastně to nejdůležitější, co v té škole se neděje vůbec v těch hodinách, ale o přestávkách. A někdy někde, že? Kde jsme úplně neviděli. A já jsem moc ráda, když vidím tyto dva kolektivy, že o těch přestávkách si vytvořili úžasná kamarádství. A v některých případech věřím a doufám, že si je udrží po celý svůj život. Takové to slovo, které neradi teď mluvíme a řekněme si to na rovinu distanční výuka. Neměli jste to jednoduché jako rodiče a báli jste se, protože jednalo se o 7., 8. ročník, hlavně u vašich dětí, který byl stěžejní, ale přesto jsme to společně zvládli a za to vám patří veliký dík. Já už nechci o tom moc mluvit, protože poslední dobou se to zase skloňuje a bylo o tom napsáno a řečeno mnoho. A my buďme šťastní a pyšní na tyhle děti, že to zvládli. Zároveň ale ta distanční výuka nás naučila spoustu nového. Tak například děti, my jsme se s vámi naučili jedné věci. A to, že být negativní ráno někdy bylo velice pozitivní. Že děti? Nevím, jestli mě chápu. Jo, že jo. Že vyučování, představte si, lze absolvovat i v pyžamu. A dokonce někteří z těchto dětí zvládli i tak těžký předmět jako matematika distančně a přesto dokázali i hrát online se spolužákem. Takže opravdu jsou fantastičtí. Ne nadarmo se říká, že naše děti jsou to nejcennější, co v životě máme. A určitě jste náležitě na tyto vaše děti teď hrdí. Určitě nejvíc, co pro nás je, aby tyto naše děti a všech nás děti byly v životě šťastné, zdravé a spokojené. Udělejte si prosím s vašimi dětmi chvilku a já věřím, že to zvládnete. A zavzpomínejte na těch 9 let, co jste prožili, ať už horšího nebo lepšího v té škole. A určitě to nebylo pro ně úplně snadné ani pro vás. A za to si ode mě tito žáci 9. ročníků zaslouží obrovskou pochvalu. Jménem svým a jménem všech pedagogů naší školy chci velice poděkovat vám, obětavým rodičům. Děkuji vám za to, že nám věříte, nebo věřili jste, někteří tam ještě děti máte, že nás podporujete v našem snažení, byť někdy máte i zaťaté zuby. Děkuji třídním učitelkám a všem kantorům naší školy, kteří naše děti učili a kteří je provázeli cestou základní školy. No a vám, deváťáci, přeji, aby se vám na školách líbilo, které jste si vybrali, abyste vždycky v životě nezapomněli na to, že mějte sny, plány a ambice, mějte vytrvalost. Přeji vám do života spoustu kvalitních, úžasných lidí, abyste potkávali, abyste prožili ve zdraví a ve štěstí šťastný a krásný život. Budeme rádi, když se k nám budete vracet a když nám řeknete, kam vás ta cesta životem už zavedla. Děkuji všem.
Vážená paní ředitelko, vážený pedagogický sbore, vážený pane místostarosto, podle protokolu to úplně není, ale podle toho, kde je dneska tady důležitý, tak jsem to trošku přeuspořádal to pořadí. Toto uteklo, že? Těch 9 let. Rodiče, které tak jako matně vidím v tom šeru, tak s vámi byli i dost možná před těmi 9 lety, když jste tu základní školní docházku zahajovali. Oni se za těch 9 let příliš nezměnili. Za to z vás se stali, z těch malých dětí se stali takřka dospělí lidé, co tady teď stojí a jsou tak stejně vysocí, jako jsme já. A budete pokračovat ve středoškolském studiu. Někteří z vás, promiňte, že jsem zády, ale mluvím teď k žákům, někteří z vás si budou třeba zdokonalovat to všeobecné vzdělání, někteří z vás se budou specializovat už na něco konkrétnějšího, nějaký konkrétní obor. Já chci říct to, že cokoliv budete dělat, snažte se zaměřit na to, co vás baví a co vám jde trošku lépe než těm ostatním. A pokud to najdete, pokud si to uvědomíte, že je něco v té vaší činnosti, co vám jde lépe než těm ostatním a co vás uspokojuje, když to děláte, tak uvidíte, že budete, a budete se tomu věnovat, uvidíte, že budete úspěšní a dost možná minimálně v tom pracovním životě budete šťastní. A já vám moc přeji, abyste to nalezli a také vám přeji, abyste si užili to dnešní odpoledne, protože a chcete nebo nechcete, je to dost možná naposledy, kdy tady v té sestavě, tak jak tady stojíte, tak se spolu tahle vidíte. Krásné odpoledne, děkuji za pozornost a protože jsem byl pověřen, abych ještě přizval pana místostarostu, tak tímto jsme na pódium pana místostarostu Jiřina Františka Smažila. Děkuji vám. Toto zní, že? A za několik dnů už to bude minulost. Já nechci hovořit vám nějak příliš dlouho, budu hledět být trošku s nadsázkou, ne až tak vážně, budu-li to u mě. Za těch 9 let, nebo kolik let jste spolu byli, že někteří jste přišli z jiných škol, jste spolu zažili určitě mnoho dobrého i někdy toho vážnějšího, ale věřím, že toho dobrého bylo většina a budete určitě v dalším životě na to velmi rádi vzpomínat. Za pár dnů se rozejdete na prázdniny před dalším studiem nebo vzděláváním a přeji vám, aby ty prázdniny se vám vydařily a aby obor nebo studium, které jste si dále zvolili a vybrali, abyste v něm byli neméně úspěšní, než tady na základní škole. Ze svého dětství si pamatuji jednu větu, kterou řekl středoškolský profesor mé matce při nějakém sdružení. Na základní školu chodili děti si pro jedničky. K nám chodí pro vědomosti. Takže to rozšířím o svoje, tak bych řekl, krédo. Věřte, že se neučíte pro radost a uspokojení vašich rodičů, ale věřte tomu, že pro sebe. Vědomosti, které získáte, budete celý život potřebovat a věřím, že i dále rozvíjet, tak vám přeji, abyste byli úspěšní, užijte si poslední prázdnin a v dalším vzdělávání vám přeji, abyste zapadli do neméně dobrého kolektivu, s jakým se teď téměř rozcházíte. Poděkování patří vašim třídním učitelkám a celému pedagogickému sboru, který vás cílevědomně a podle svého nejlepšího vědomí a svědomí dlouhé roky vzdělává. A vystoupáte ke hvězdám. Děkuji všem rodičům za důvěru, kterou mě svěřili své děti, dětem, že byli skvělým kolektivem. Myslím si, že to i sami uvidíte, jak umí spolupracovat a co dokázali za ty roky pochytit. Děkuji.
já bych jenom pár slov k té mé třídě, k těm mým dětem chtěla říct, protože jsem je dostala v páté třídě, že jsme spolu byli 5 let. A jestli si vzpomínáme, tak my jsme si už v té páté třídě řekli, že budeme rodina. A že jedna rodina, ta základna, je ta doma a ta druhá bude ve škole. A tak to tak fungovalo a šlo. Dokonce teď v 9. třídě se mě stávalo, že mě potkali v obchodě a volali na mě mami. A musím říct, že to bylo fajn, že tady ta třída je třída, kterou by si asi každý třídní učitel přál, protože za celých 5 let nebyla žádná velké řešení nějakých velkých problémů, průšvihů a tak dále. Měli své období vaření čínských polívek a období párku v rohlíku a podobně a oprava omítek ve třídě, jsem se potom dozvěděla zpětně, ale nic jako zásadního. Takže nebudu dlouho mluvit, chtěla bych poděkovat rodičům, mých dětí, mých žáků za spolupráci, protože ta spolupráce fungovala skvěle. Myslím si, že třídní schůzky probíhaly fajn, že jsme se i zasmáli a že vždycky jsem se na ně mohla spolehnout a obrátit. A chtěla bych popřát teď už mým dětem, aby se jim v životě dařilo. My už jsme si hodně toho řekli ve škole při nácviku tady toho programu, takže jediné, co zopakuju, je to, že vás mám ráda, že bych vám ráda popřála hlavně hodně zdraví, štěstí, lásku, trpělivost, cílevědomost takovou zdravou a přála bych vám, aby vlastně, pokud přijdou v životě překážky, jakože přijdou, protože život je o tom, že ty překážky překonáváme, tak aby se vám dařilo je překonávat s úspěchem. Takže ať se vám daří a budu ráda, když se za náma přijdete podívat kdykoliv. Takže my si teď předáme poslední vysvědčení. Tak dál tady máme Natálku. Tak, Martin, Marťa. Tak, Kuba. Janča. A naučili se číst, psát a počítat. I když někteří z nás s tím mají problémy doteď. První 4 roky nás měla paní učitelka Resverová, kterou vystřídala v 5. třídě paní učitelka Pionková. Ta stále pokračovala do 6. třídy a v 7. dostala paní učitelka Hladíková. Některým se dařilo a někdo začal skákat z oken. A to doslova. Ale tak nebudeme na někoho ukazovat, že? Hádáme se kvůli každé hlouposti, ale přesto tvoříme lepší kolektiv než většina tříd, takže máme skvělé zážitky. V půlce 7. třídy nám začala online výuka. To znamenalo budíček 7.59 a výborné známky. V 8. to pokračovalo a do školy jsme se podívali na měsíc. Najednou tu byla 9. třída a nám začalo téct do bod. Přijímačky se blížily a my se museli rozhodnout, kam na školu. Většina se s tím dobře vypořádala. Je po přijímačkách a nám začaly být známky jedno, až na některé výjimky. Byť by je tu? A tak jsme dneska tady, někdo s dobrými známkami, někdo s horšími, ale všichni. Teda, Matěj, Kuba ani Ondra s námi ve třídě nejsou, ale tak většina ne. Děkujeme všem učitelům, že s námi měli trpělivost a vycházeli s námi dobře. Užijte si s námi poslední chvíle, dokud na všichni pohromadě, třeba je to naposled. Na tým mesa, veci hlúka.
Yeah.
rodiče, spolužáci a ostatní, kteří jste se na nás přišli podívat. Jsme zde proto, abychom uzavřeli krásných 9 let, které jsme na základní škole prožili. Kdyby nám někdo řekl, že tyto roky utečou rychle jako voda, většina by tomu rozhodně nevěřila. Ale ono se tak opravdu stalo. Z malých dětí, které se bály udělat první rozhodnutí, se staly dospívající s dobrými srdci. Ale než řekneme poslední s Bohem, rád bychom ještě zavzpomínali na staré časy. Na prvním stupni se nás ujala paní učitelka Pažurková, které bychom za tyto roky chtěli moc poděkovat. Zažili jsme s ní spoustu nezapomenutelných zážitků. Rozhodně nesmím opomenout vysazení dveří v první třídě. Jak mrknutím oka, 4 roky byly za námi a my se tak ocitli v 5. třídě. Ten rok se toho hodně událo. Někteří přátelé nám odešli, naopak noví přišli. Museli jsme si zvyknout na nové učitele, avšak jsme vše zvládli. Chtěl bych za celou třídu poděkovat našim rodičům, kteří se nás snaží co nejlépe vychovat a dělají pro nás první poslední, ale stejné velké díky patří i učitelům. Co zde jsou, i nejsou za to, že nás připravovali na střední školu, i když to pro ně někdy nebyla zrovna procházka růžovým sadem. U díku ještě zůstaneme, protože největší poděkování patří pančelce Stočkové. Paní učitelko, víme, že jsme nebyla zrovna perfektní třída a občas vám kvůli tomu skákal tlak nahoru, ale i přesto jste to s námi nevzdala. Vždycky jste říkala, že jsme pro sebe jako druhá rodina. A teď, když tu stojíme, konečně jsme to pochopili, protože my rodina opravdu jsme. Nikdo z nás nevěděl, co se zrovna v dané vyučovací hodině stane. Proto bychom vám rádi nějaké ty naše hodiny ukázali a doufáme, že si to užijete. Sednout! Co zase chce, vole? Dneska se budeme bavit o problematice ochrana proti jadernému záření. To zase bude polovinu, ty vole. Jestli má někdo nějaké připomínky, tak prosím, rád mu to přenechám. Katolický, nástup tabule. Tak nám řekni, co by si sebou vzal do evakuačního zavazadla? Vodu. Jo. Ano. 21. Čeho brambor? Litru. Vážně. A co by si sebou ještě vzal? Tak nějaký obvaz. Jo. Malý pane. A šířku, délku, výdrž. Nějaký klasický z lékárny. Jo. Tak si sedni a máme to s odřenýma všema za 4. No tak různě. O země prise. A co se dělá na začátku hodiny? No tak, tak se sedí. Pozdravíme se, ne? Stopnout. Dobrý den, pánové. Sednout. Dobrý den. Tak dneska v této hodině zeměpisu bude zkoušení a jelikož se někomu v pátek nechce chodit do školy, viď, Vaněk, tak bys mohl jít třeba první ty. Pojď. A vyber si nějaké číslo. 15, pančelko. 15, Novotný, ty se tak hezky naculuješ na mě, tak pojď. Takže půjdeme normálně po pořadí a začíná Marek. Božiny. Hodně štěstí, pánové. Tak bažiny bych určil, tady je nížina, tak tady někde je bažina, pančelko. No to asi není Vaněk. Smrčiny.
Tak tady to vypadá zelený, tak tady. Vážně? No to asi ne jako. To je, že je to zelený, tak tam nejsou žádný smrčiny. Pánové, víte vůbec, kde se orientujeme? Opovaž se říct Island. No tak další, Marek. Pičín. Pico? Slyším dobře? Pičín. Aha. No, tak dejte, pánové. Tak to bude v Africe třeba, tady. Pičín bude v Africe, viď? Já bych řekl, že jo, tak. Písek. Jo! Kdo z těch dvou má najít písek? Ani jedno nenašli, myslíte, že najdu nějaký písek? Já. Ten mi řekne, že je to na Sáře, a ten mi řekne, že je to někde v Austrálii u Klokanu, seš normální. A Pečeko, to opravdu je písek, podívejte, to je takový žlutý. Nepoučuj mě, mladej. Fajn, je to fajn. Jedně druhá sná s tebou, víme, kam se s tím vedou, je to fajn, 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 je to fajn, fajn. Kdy hledem se nám dělá, prostě si dá, je to fajn, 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 je to fajn, fajn, fajn. Máme se dneska fajný na hej, přijde jak nám pár kryskokej. Pouští nám ryby, co se tolik líbí, přijel boží jazdec, do kroku nás svítí, je to fajn. Thank you.
Yeah.
co zvu, že už mi doma neodpůjde.